Když řidič zařadí zpátečku, kamera na výku zavazadlového prostoru poskytuje na multifunkčním displeji pohled na oblast za vozem. Modrá šablona zatáčení na obrazovce ukazuje trajektorii vozidla v závislosti na poloze volantu. Barevné linie na fixní šabloně znázorňují vzdálenost za vozidlem. Zelená pro překážku vzdálenou přibližně 150 cm, žlutá pro překážku vzdálenou přibližně 70 cm a červená pro překážku vzdálenou přibližně 30 cm. Kamera couvání rovněž umožňuje řidiči identifikovat pohyblivé objekty za vozidlem. Systém se aktivuje na multifunkční obrazovce. A na ní je možné nastavovat parametry obrazu.